Já se jmenuji Josef Grill, jsem zakladatelem hostingové firmy Vedos a měl bych vám povyprávět něco o tom, jakým způsobem chráníme naše klienty, naše služby proti různým typům útoků. V podstatě v nadpisu přednášky mám uvedeno, že se jedná jenom o DDoS útoky, ale chráníme vlastně pro tě několika dalším různým útokům nebo typům útoků. Já už jsem podobnou přednášku měl vlastně před lety v rámci nějaké konference na CZNIKu, kde vlastně jsme vyprávěli nějaké historické věci, jak jsme s DDoS útoky zápasili, jak jsme proti ním bojovali nebo co jsme museli udělat. Tak dneska budu mít aktualizovanější verzi, kde bych chtěl sdělit, co máme nového nebo nemáme nového. Tady na obrázcích vlastně vidíte, co se u nás teda jen tak rychlosti všechno děje. Vlevo na obrázku vidíte naše nové datacentrum, vpravo nahoře je původní datacentrum, takže máme v tuto chvíli na hluboké dvě vlastní datacentra. Na třetím obrázku vlevo dole vidíte naše olejové chlazení, kde máme utopené nějaké servery. A na čtvrtém obrázku vpravo dole vidíte naši serverovnu chlazenou vzduchem vlastně v datacentru číslo 1. Tady máte jenom nějakou jednoduchou statistiku, kolik toho musíme chránit. Aktuálně se staráme zhruba o 20,5% českých domén. Většina z nich má u nás DNS servery a řekněme zhruba 17-18% všech domén CZ nebo pro české subjekty registrovaných je nasměrováno do našeho datacentra. Vlastně provozujeme téměř 110 000 webhostingů, kde jsou různé další domény a další aliasy, takže to je zhruba 160 000 webů na webhostinzích. Potom máme miniweb, kde je necelých 50 000 a na dalších službách, jako jsou virtuální servery, dedikované servery, provozujeme vlastně desítky tisíc dalších domén. Jo, takže to je poměrně velký obsah nebo velká část různých českých webů, který jsou u nás a který se snažíme nějakým způsobem chránit. Jak to všechno začalo? Nebudu tady vyprávět o historii Vedosu, ale o tom, jak jsme začali s ochranou prvních útoků. Nebo na nás byly útoky, začaly silný v roce 2014, kdy byly postupně silnější a silnější, kdy my jsme v té době měli vlastně 10-gigovou linku, kterou nám to dokázalo ucpat bez jakýhokoliv problému, takže jsme měli problémy, v tom okamžiku jsme měli kapacitní jako komplikace a řešili jsme teda, jakým způsobem, co s tím budeme dělat. Samozřejmě kolegové nejprve měli snahu řešit všechno po svým, to znamená, že technici měli snahu si to hledat ručně a filtrovat vlastně všechno pomocí nějakých pravidel v IP tablech, v nějakých Linuxových řešeních, dá se říct ručním nebo poloautomatickým způsobem, jenže to moc nefungovalo. Útoky se stupňovaly, něco bylo dané tím, že jsme rostli, takže jsme byli úspěšní, takže jsme spoustu lidí štvali. Myslíme si, že byla spousta různých vlastně subjektů, kterým jsme vadili natolik, že to fungovalo. Takže jsme třeba v jednu hodinu vyhlásili nějakou marketingovou akci, že jsme dali nějakou velkou slevu na naše produkty a za několik minut na nás byly silné útoky, na náš web, jenom aby nám spadnul, aby nám přestal fungovat náš web. Takže jsme s tím nějak bojovali, zkoušeli jsme různý dodavatele, napůjčovali jsme si různá zařízení a vlastně přestože nám všichni slibovali, že to zvládneme, tak to úplně tak nebylo. Měli jsme různá řešení od různých firem z celého světa. Některé řešení stály 3 miliony, některé řešení stály třeba 17 milionů korun i po velkých různých slevách.
Teď, když vemete, že k tomu to potřebujete celý dát dvakrát, aby to bylo redundantní v té síti, tak se pohybujete třeba na 10 až 34 milionech korun, který potřebujete do toho dát. A plus jsou tam licenční poplatky vlastně za to, že vám to aktualizuje hrozby a řeší to novinky, vlastně, které se objevují na, jako v rámci těch útoků. Bohužel žádný ani z těchto řešení drahých nám úplně nefungovalo. Něco bylo dobrý na to, něco bylo dobrý na to. Tak výsledek byl, že jsme byli poměrně zklamaný. Dokonce i jedna nejmenovaná čínská firma k nám poslala technika, který u nás bydlel týden tady v hotelu na Hluboké a chodil k nám každý den do práce ty jejich zařízení ladit, aby to zvládli, protože tvrdili, že to zvládne a že s tím nebudou mít problémy. Přes to, že vlastně tady byl ten technik, tak to ani za týden nedokázali rozchodit do stavu, aby jsme tomu mohli věřit, aby se na to dalo spolíhat. Přestože to řešení bylo jako marketingově hlásalo, kolik zvládne desítek gigabitů za sekundu, jaký miliony paketů a co všechno zvládne, tak nám to nefungovalo, protože ten provoz u nás je relativně specifický v tom, že je tam hodně, jak jsem říkal, hodně webů, který generují vlastně obrovské množství malých spojení. Jo, u nás nejsou žádný servery, které by generovaly velký datové toky, nějaké jako servery na sdílení nebo nějaké na přenášení velkých objemů dat, ale jsou to v podstatě stovky tisíc webů, na který někdo pořád chodí, někdo je navštěvuje a generuje to takový zvláštní provoz, který vlastně ty zařízení od těch různých dodavatelů jako si s tím neuměli moc dobře poradit. Postupně se to u nás jako situace s těmi útoky zhoršovala tak, že jsme skutečně měli i výpadky v tom roce 2014. Jednou dokonce jsme schodili na 50 minut asi i síť ČD Telematika, kdy na nás byl takový útok, že to ucpalo síť i vlastně těch poskytovatelů u nás, nebo jako od kterých jsme brali konektivitu. A už ta situace byla nepříjemná i v tom směru, že ty poskytovatelé, někteří nám nechtěli s námi spolupracovat, že s námi budou jako muset ukončit spolupráci, že ty útoky i dělají problémy i jim. Jo, protože my jsme třeba vlastně byli, nebo my jsme v tom okamžiku byli připojeni k několika dodavatelům a některou z těch tras to třeba ucpalo a my jsme jeli přes jinou, takže nás se to dotklo buď na pár minut nebo minimálně, ale těch ostatních se to dotýkalo třeba na desítky minut nebo i několik hodin, kdy to dělalo komplikace v síti vlastně našich dodavatelů. Jednoho krásného dne byla situace taková, že jsme vlastně už byli téměř nefunkční, asi půl hodiny, tak jsem to nevydržel a přiběhl jsem do serverny a prostě násilím jsem technikům vytrh ze sítě nějaký jejich řešení nebo to, co jsme tam testovali a zkoušeli a nasadil jsem tam prostě řešení postavené na Linuxových serverech, který jsme s kolegy mezi tím vedle testovali. Jo, že jsme si dělali mirroring provozu a na tom jsme zkoušeli nějaké Linuxové řešení, kde jsme filtrovali vlastně provoz na základě toho, že jsme různými sondami sledovali provoz v síti a upravovali jsme pravidla, kudy, kam, co má téct v té síti a zároveň jsme to filtrovali na několika místech v té síti. Když ta situace jednoho dne nastala, jednoho podvečera, tak jsem byl sem doma, zlobilo to natolik, že jsem se sebral, rychle jsem dojel do práce a vlastně jsme udělali akci Kulový blesk a vytrhali jsme kabely a nasadili jsme naše řešení, které v té době ani, řekněme, nebylo pořádně vyzkoušené, bylo jenom někde v našich laboratorních podmínkách,
ale dotlačilo nás to do té situace, že jsme neměli jinou možnost. Jo? Nebo ta situace už byla taková, tak jsme to zkusili a ono to překvapivě fungovalo. Takže od té doby jsme vlastně to naše řešení postupně vylepšovali, říkám tomu tunili, a ve výsledku je to nyní tak, že máme v síti 11 silných Linuxových serverů, které slouží k filtraci hrubé síly nějakých DDoS útoků, kde jde víceméně o hrubou sílu. Jsou to poměrně silné stroje, aby to umělo spočítat co nejvíc paketů, aby to umělo odfiltrovat, aby se to nějakým způsobem dokázalo samo aktualizovat, samo řešit. Když běží nějaká hrozba, tak to v průběhu toho mění svoje pravidla toho, co to filtruje, podle toho, co se, jak se ten útok mění, jak se ta struktura mění. Máme jeden server, který to celý řídí, dělá statistiky, generuje, kde se dělají nějaké ovládání, nastavení. Potom máme teda tři servery, které slouží jako sondy a do nich je svedena konektivita, respektive mirroring z portů a routerů z CCA, teda nebo ze 13 míst v celé naší síti. Jo, takže většina je online, že to je opravdu mirroring na portu a malá část je tam asi z těch 13, asi 5 nebo kolik, je tam dělaných přes S-Flow, takže to víme s určitým zpožděním a s určitou, řekněme, nepřesností statistickou. Potom máme 6 serverů, které slouží jako filtry. Každý ten filtr má jinou funkci. Vzájemně se dokáží zálohovat, to znamená, že když jeden by měl výpadek tak, nebo údržbu, tak to převezme druhý server. A vlastně na základě toho tam jako probíhají filtrace na příslušným filtru podle toho, jaký druh provozu má ten filtr jako dělat, jako provádět filtraci. Jsou filtry, které filtrujou obecně všechno, máme filtry, které filtrujou TCP pakety, máme filtry, které filtrujou UDP pakety. Jak říkám, každý má nějakou jinou funkci. Některé filtry mají jenom konektivitu třeba 2x10 giga, některé filtry mají třeba 60 giga konektivitu. Jo, to znamená, že mají uplink 50 giga, a z toho vychází 10 giga dál do sítě. Takže pro představu, že jeden ten filtr potom zvládne odfiltrovat zhruba 50 giga, a, nebo jo, když tam půjde útok 50 giga, tak z těch 50 dokáže 10 giga čistého provozu bez nějakého problému vyfiltrovat. Všechno to probíhá v nějakým reálném čase, aby to bylo co nejrychlejší, nejpřesnější, tak se to na těch sondách vlastně máme spočítaný, změřený, že do 1,3 sekundy dokážeme zareagovat, dokážeme rychle změnit druh filtrace. Spočítáme 30 giga provozu a 7,5 milionu paketů, vlastně zbytek už jako nemáme potřebu ani počítat, protože nebo nějakým způsobem vyhodnocovat, protože už tam to už jsou pak, řekněme, v tom okamžiku to jsou nějaké statistické chyby. Jo? Takže ono, když tady řešíme jenom DDoS útok, tak tam jde o hrubou sílu, která se nějakým způsobem v té síti projevuje. No tady jsem, jak jsem říkal, jak to zhruba probíhá, tak vyhodnocujeme, řešíme vlastně ty jednotlivé věci online a snažíme se to filtrovat, snažíme se tam přidávat nové věci, které to musí umět. Když se objeví nový druh útoku, tak se snažíme analyzovat i zpětně, co tam proběhlo, k čemu došlo, a na základě toho zase upravujeme tu filtraci do budoucna. Říkám, tohle funguje, ta naše DDoS ochrana funguje jako ochrana proti hrubé síle. Nefiltrujeme vlastně
žádné detaily, nic, funguje hrubou sílu, to znamená, že hledá ve velkém množství paketů, hledá závislosti, souvislosti, které nejsou běžným provozem a ty se snaží nějakým způsobem odfiltrovat. Tady máme jenom nějakou rychlou statistiku, že jsme takových druhů útoku měli 1,1 milionu za necelých těch 6 let provozu. Nejdelší útok měl 7 dní, jo, přes 7 dní a nejdelší nad 10 giga byl 1 hodinu. Ono to ty útočníky většinou přestane bavit, když je filtrujete, tak ono je to přestane po nějaké době bavit, protože jim to vlastně nic nepřináší a většinou to vadí akorát těm poskytovatelům na trase a snaží se je postupně filtrovat. Tady je nějaký graf ještě útoku, kdy vlastně vidíte jako nejsilnější útok, který jsme měli, tak byl v březnu 2020. Tady podle grafu vidíte, že byl něco přes 30 giga, ale to souvisí s tím, že my jsme víc jako nezměřili na těch našich sondách, takže on ten útok byl silnější, ale ty naše sondy jsou limitované zhruba těma 30 gigama provozu, že dokážou spočítat a zbytek už s tím pracujeme jako statisticky. Takže ten útok byl silnější, ale vlastně odfiltrovali jsme ho, ani jsme si ničeho nevšimli, my jsme si toho všimli jenom z upozornění, že chodí upozornění při určité síle útoku, tak nás to online upozorňuje, že je nějaký problém nebo že probíhá nějaký silnější útok, ale jinak vlastně se to nikoho z klientů nedotklo, žádný provoz to neomizilo, nic se nestalo. Postupně vlastně jsme zjistili, že na nás přibývají útoky ještě jiný povahy, kdy vlastně jsou to různé TCP SYN flood útoky na servery jenom za účelem, aby nám to zahltilo servery, tak jsme do té struktury museli přidat SYN proxy filtry, kdy využíváme vlastně SYN proxy vlastnosti v IP tablech, které v té době teda ještě před několika lety byly, řekněme, jako tady ta záležitost tam byla taková experimentální, než už je to tam jako běžně používaný. Takže jsme nasadili SYN proxy, kdy bráníme vlastně procházení útokům proti našim web serverům, kde máme, vložíme, když je útok na některý web server a má povahu ten útok toho TCP SYN floodu, tak v tom okamžiku my vložíme do té cesty mezi toho útočníka a ten náš server, vložíme vypadlo jenom uživatelům, ne mě, tak se omlouvám. Tak my tam vložíme server, který má funkci SYN proxy filtru a ten vlastně zabrání tomu, aby došlo k přehlcení toho cílového serveru. Ty servery jsme museli samozřejmě tady ty taky ladit, různě se s tím hrát. V té době, když jsme si s tím začínali, tak to bylo, jak říkám, experimentální věc, dnes už je to docela běžný. Museli jsme se s tím poprát i z hlediska různých úprav toků v síti, protože všechny ty filtry, o kterých jsem zatím mluvil, tak fungují tak, že upravíme tok paketů, určitých paketů UDP, TCP nebo různé velikosti, pošleme na určitý filtr tím, že na routerech změníme routování pro vlastně pro tuhle skupinu paketů a přesměrujeme jinam na ty filtry. Aby jsme nefiltrovali každý paket. Jo? To znamená, že my vlastně nefiltrujeme všechny pakety tou DDoS ochranou, ani do toho SYN proxy filtru vlastně neposíláme všechny web servery, protože bychom je zahltili, nebo ty SYN proxy filtry, nebo ty filtrace by měly velký problém a i běžný provoz by mohl být zpomalený. Takže jenom napadený problematický provoz vlastně posíláme na
filtry. To stejné je u těch synproxy filtrů, kde navíc je jedna zásadní věc, že potřebujete, aby vám příchozí i odchozí směr šel vlastně stejnou cestou, aby vždycky procházel přes ten synproxy. To znamená, že my jsme do té doby řídili jenom příchozí směr, kdy jsme napadené pakety poslali na filtr a tam jsme to filtrovali. U synproxy jsme museli vlastně přidat i řízení odchozího směru od nás, protože ty pakety musí projít přes stejný filtr, aby ta synproxy fungovala. Od té doby, co jsme to nasadili, tak byl zase rok, dva klid, všechno bylo v pohodě. No a my jsme postupně si všimli toho, že se dají filtrovat další věci v té naší síti. Nasadili jsme další druhy filtrací, které máme vlastně přidané zhruba rok a půl a postupně to vylepšujeme, kdy vycházíme z toho, že sbíráme ze všech webhostingových serverů, ze všech zařízení v síti, sbíráme různé logy, včetně ACES logů a všech různých chybových logů. A vlastně v tom obrovském množství logů vyhodnocujeme, co tam je škodlivého. Jo? Prostě pokud je určitá IP adresa, řeknu opakovaně, volá nějaké skripty, které jsou pomalé nebo zpomalují servery, nebo často hází nějakou chybovou hlášku, tak na základě toho se může automaticky vlastně dostat na nějaký náš blacklist. To vychází z toho, že my z těch serverů sbíráme vlastně ze všechny logy a máte obrovské množství dat, která se dají seskupit a na základě toho najdeme i drobnosti. Kdybychom to sledovali na jednom serveru, tak si ani nevšimneme, že tam je nějaká IP adresa, která nám dělá neplechu nebo jednou za hodinu nebo dvakrát za hodinu zavolá něco, co může být buď nebezpečné pro ten daný web nebo zpomalující pro celý ten server. Ale když si to seskupíte z několika stovek serverů, tak najednou zjistíte, že ta IP adresa vám to tam nedělá jednou za hodinu, ale najednou vám to tam dělá třeba 20krát za hodinu. Jo, a už vám to vyskočí, že to je špatně a už jsme schopni ji filtrovat vlastně zcela automaticky. Do toho přidáváme, do této filtrace přidáváme vlastně různá další jako manuální řešení, různé manuální filtry, kdy nevycházíme jenom z těch logů anebo z nějakého automatického zpracování těch logů, protože to automatické zpracování to tam vkládá samo. Jo? A filtrujeme i to, co si třeba nějakým způsobem přejeme, nebo si tam různě měníme limity, kolik spojení smí být z kterých IP adres, na kterou, nebo v jakým časovém období, co se tam smí odehrávat. Do toho si tam vkládáme různé blacklisty, ať veřejný nebo placený, každý mu dáváme nějakou hodnotu reputace a vlastně ty IP adresy potom mají určitou reputaci, kde potom pomocí nějakého strojového učení nebo nějakých vlastně záležitostí plně automatizovaných se upravují pravidla na ty filtrace zcela automaticky. To znamená, že když má IP adresa a je na blacklistech, na několika blacklistech současně, tak má horší reputaci než IP adresa, která na blacklistech není. Pokud nám taková IP adresa, která na blacklistech je nebo na nějakém blacklistu, vyjde ještě v tom centrálním monitoringu logů, vlastně, kdy tam vyjde jako špatná nebo riziková, tak ty hodnoty se sečtou a ta IP adresa dostane horší skóre a má mnohem přísnější blokaci a může to vlastně pokračovat tím, že je postupně blokovaná víc a víc, nebo je prvně blokovaná třeba na několik sekund a postupně je blokovaná třeba na několik minut, hodin nebo i dokonce několik dní. Jo, máme, aktuálně blokujeme i asi 60 000 IP adres a rozsahů zcela jako trvalé. Jo.
Tady jenom mám ukázku toho, že za poslední týden vlastně se v této filtraci, která vychází z těch logů nebo blacklistů, jsme blokovali 47 milionů přístupů. Jo, ale nejsou to jednotlivé přístupy, ale ze 47 milionů IP adres nebo různých prostě zařízení jsme na základě toho blokovali, že to vůbec nepustíme do sítě. Aktuálně to vychází tak, že my do sítě limitujeme téměř 60% provozu na naše web servery vůbec nedojde, nikomu tam nechybí a vlastně díky tomu nepřetěžujeme ty servery nebo omezujeme i rovnou různé typy útoků. Jo, tady jsou jenom nějaké ukázky logů, že co kde se sbírá, kolik toho je. Tak potom vlastně k těmto záležitostem, k té SIN filtraci, která vychází z logů a z blacklistů, jsme před několika lety nasadili ještě IPS IDS ochranu, která vychází z open source Surikaty, kde na to máme v síti dva silné stroje, kde to má několik set giga RAM, jsou tam dva procesory v každém z mnoha jádry, já teďka nevím přesně kolik, ale jde tam o co největší výkon, protože tam vlastně na té Surikatě my filtrujeme všechno v reálném čase. To znamená, že tam celé spojení na web servery je monitorovaný a každý paket se vyhodnocuje. Takže jsou známí různý typy útoků, které jsou bezpečnostní útoky na různé redakční systémy a podobně, tak ty by se k nám neměly vlastně vůbec do sítě dostat, na servery se nedostanou. Bohužel je tam problém ten, že to aktuálně neumí monitorovat a filtrovat vlastně provoz na HTTPS, což teďka chceme vyřešit do konce roku nastavením trošku jiným, protože vlastně dřív jsme filtrovali, většinou byl provoz na HTTP, tak jsme filtrovali provoz na HTTP a bylo to v pohodě. Dneska už ty útoky samozřejmě jsou na ty weby přes HTTPS a už tam některé ty věci prochází. To znamená, že musíme tam přidat filtraci HTTPS, což je trošku oříšek, ale už to máme připravený a testujeme a chtěli bychom to do konce roku nasadit. 9 měsíců jsme tu Surikatu připravovali, takže nám to chvilku zabralo, pak jsme to nasadili. Víceméně největší problém tam je to vyladit hardwareově a Linuxově tak, aby to zvládlo obrovský provoz v reálném čase, obrovské množství spojení a paketů, vlastně automaticky oskenovat za živého provozu. To znamená, že tam dřív jsme tam měli zpoždění 3 až 7 milisekund, dneska už jsme to tam odladili, že to má zpoždění do 1 milisekundy, to znamená, že to prakticky není poznat. Ale ty výsledky a jako kolik to ochrání webů, tak to za tu milisekundu nebo i dřív za ty 3 až 7 milisekund bohatě stálo. Jo? To znamená, že ta ochrana u nás funguje tak, že nejprve je hrubá síla se filtruje, jenom když je útok jako hrubou silou, tak to jde přes tu DDoS ochranu. Když je útok na web servery, kde je nějaký TCP SYN flat, tak tam nasadíme zase jenom v tom okamžiku, tam nasadíme filtraci pomocí SYN proxy a potom vlastně máme filtraci všech SYN spojení přes ten filtr pomocí různých blacklistů a logů. A nakonec všechno, co projde těmito třemi druhy filtrací, tak dojde do Surikaty, do té naší IPS IDS ochrany, která to profiltruje vlastně jako čtvrtý zdroj nebo čtvrtý druh filtrace a teprve následně se to dostane do serveru, ty data. Takže, jak jsem říkal, celkově odfiltrujeme zhruba 60% provozu, vůbec nedojde na servery. Jo, tady máme nějakou statistiku z posledních dní. Ta IDS IPS ochrana za posledních 7 dní zablokovala
5,5 milionu útoků na 137 tisíc domén u nás, co jsou. Jo? Ale ty útoky jsou vlastně tam statisticky, že to je jeden druh útoku z jedné IP adresy, z jedné zdrojové na jednu cílovou, takže těch útoků bylo mnohem víc. Jako když se jedna IP adresa snaží útočit na jeden náš web u nás opakovaně, tak je to jako jeden druh útoku, protože statisticky my to tam seskupujeme. A dalším krokem je prostě blokace té IP adresy zdrojový, takže vlastně už se tam potom ani neobjevuje. Takže jako jenom pro představu jste viděli, kolik toho se filtruje, jaký to je jako poměrně velký množství různých útoků, které většinou mají jenom za cíl různé bezpečnostní chyby, různé bezpečnostní zranitelnosti, nebo vyloženě někdy je cílem zpomalit ten web nebo celý web server natolik, že aby vlastně to klientům šlo co nejpomalec. Jo. Takže v tomhle množství my se pohybujeme, snažíme se to filtrovat, nějakým způsobem pořád to vylepšujeme, věnujeme se tomu průběžně a všechno je to postavené vlastně na Linuxových strojích, na Linuxovém řešení a víceméně to jsou nějaké výhybky v síti, říkáme tomu tak výhybky, takže jak posíláme ty pakety na jinou část sítě, tak říkáme, že to jde na výhybku. Celé je to založené na tom, že máme na hlubokou 3x 100 giga trasy, vlastně dvě trasy máme od CETINu, od O2, každá jde jinou vlastně trasou, aby se předešlo k nějakému problému, kdyby nějakou trasu překopli a potom máme záložní trasu od ČD Telematika, takže máme jako kapacitně, máme 300 giga na hlubokou, aby jsme byli schopni někde ty pakety vlastně až na hlubokej filtrovat. Dřív jsme to měli v Praze, bylo to trošku komplikovaný, všechno jsme si to dali na hluboko, máme to u sebe v datacentru, takže jsme schopni si s tím nějakým způsobem pracovat za běhu, jsme schopni kapacitně to navýšit přidáním dalších serverů, je to pro nás jednoduchý, protože to máme všechno u sebe pod střechou a všechno jsme si dělali sami, takže jsme schopni vlastně ty věci průběžně měnit nebo si průběžně updateovat a nejsme na nikom závislí. Tak, teď tady jenom pro představu, dřív jsme měli různé, historicky jsme routovali na Linuxech, pak to samozřejmě ty Linuxy tady ty velké útoky nezvládaly, tak jsme přišli na routování na různých switchích a teďka poslední asi 3 nebo 4 roky routujeme a switchujeme na Aristách, jedna, který jsou nejrychlejší a zároveň mají uvnitř vlastně operační systém nejvíc podobný Linuxu, takže tam jde využívat i běžné Linuxové prostředí a nejenom to operační systémy, na které jsme zvyklí u switchů. Jo, takže jako Aristy se nám osvědčily, Aristy nám fungujou tak, jak jsme si představovali a neřekl bych, že u nás byla nejdůležitější ta rychlost, ale ta svoboda těch možností nastavení, které ty Aristy umožňují. Tím se dostávám vlastně ke konci toho, co jsem vám chtěl říct. Začal jsem později, skončil jsem později, takže všem děkuju za pozornost. Celá tahle problematika je asi o tom, že by to bylo na několik dní přednášek a několik dní ukázek různých grafů, různých vlastně statistik, jo, vlastně cokoliv, jako, ale na to tady není čas. Dalo by se toho určitě vymýšlet hodně. Jako, do budoucna jsme chtěli něco z toho ukázat, něco z toho představit veřejně, tak uvidíme, že možná některé věci nazdílíme třeba v rámci nějaké další konference. Děkuji moc a zatím počkám, jestli se někdo teda bude ptát, jestli bude mít někdo nějaký dotazy.
Tak tady je dotaz, jaký je nejčastější typ DDoS útoku. Já bych řekl, že ne, nejsou to ICMP pakety. ICMP pakety většinou slouží jenom ke sledování, jestli někde na trase došlo ke změně, nebo jestli je tam výpadek. Takže vlastně v rámci většiny útoků, i těch nejsilnějších, tak ty ICMP pakety se tam používají jenom ke sledování toho, že se sleduje, jestli jste někde, ten útočník sleduje, jestli někde zahltil cestu k tomu cíli, nebo třeba ty útočníci tím sledují to, že jsme nasadili tu výhybku, jak jsem říkal. To znamená, že my začneme filtrovat na té výhybce, změní se routování a do té cesty přijde jeden hop navíc, a ty útočníci to pomocí ICMP paketu poznají, tak přestanou útočit. Jo? Takový ty nejlepší útoky fungují opravdu jenom tak, že okamžitě, jak zjistí, že filtrujete, tak přestanou útočit a zkusí to za chvilku znova nebo jiný druh. Většinou se dá jako rozlišit, že nejčastější dva druhy útoků jsou buď TCP vyloženě na web servery, anebo UDP pakety jsou většinou na virtuální servery, jo, kde se snaží velmi často tam útočí na různé TeamSpeaky a podobně. Ale na web servery jsou to TCP, na virtuální servery UDP. Tak další otázka je, jestli uvažujeme o nějakém sdílení dat formou blacklistu. Přiznám se, že uvažovali jsme o tom již několikrát, protože, jak jsem sám říkal, tak některé sami využíváme některé blacklisty, které jsou zdarma, některé si platíme. Tak jsme chtěli nabídnout i tu naši, vlastně ty naše data na oplátku. Řeknu to jednoduše, nedostali jsme se z toho k tomu z kapacitních důvodů, protože v podstatě největší problém, který u nás řešíme, je, že je nás ve firmě relativně málo, kolem 40 lidí, a prostě řešíme provoz, řešíme vývoj nových věcí a spoustu nápadů jako tento jako nemáme možnost udělat z kapacitních důvodů. Takže jako určitě bychom se tomu nebránili, dokonce jsme i s jedním blacklistem světovým se o tom domlouvali, že bychom jim ty data poskytovali, ale vlastně nebyl do dneška čas na to, aby někdo to dopsal a někde nějakým způsobem jsme to prostě byli schopni dát v rozumné podobě. Tak, jestli ještě někdo bude mít nějaký dotaz. Jo, jako k těm veřejným blacklistům, že bychom ty data poskytovali. Jo, jako věřím tomu, že se do budoucna se to někdy podaří, ale zatím jako narážíme na to, že bychom potřebovali, aby nás bylo víc. Jako. Zatím jako provozujeme hodně služeb. Samotný provoz těch služeb nám zabírá jednotky lidí, plus jsou skupina lidí, co se stará o podporu, ale zbytek vlastně lidí dělá vývoj a připravujeme nové věci, pořád něco ladíme, vylepšujeme, takže samozřejmě pro nás jsou prioritní věci to, co nás živí, nebo jako tím způsobem jít dopředu v té oblasti, kterou potřebujeme rozvíjet. A tím bohužel se nedostává na to, že bychom třeba ty data poskytli. Což by byly určitě zajímavý data, protože tam se mění dynamicky, máme to rozstříděné podle toho, kdo co, jak, na co útočí a podobně. Takže jako těch dat by bylo dost a byly by zajímavý, ale aby jsme na to našli několik dní, kdo to bude programovat, tak zatím jsme nenašli. Tak, jestli bude ještě nějaký dotaz, počkám chviličku. A jinak poděkuji za pozornost a doufám, že někdy budeme moct pokračovat a třeba prozradíme ještě
něco víc, nebo určitě bychom chtěli prozradit víc. Jako jsou věci, které využíváme, jsou open sourceové, tak bychom je rádi jako třeba nabídli jako ty informace o tom, že jsme s něčím zápasili třeba 9 měsíců. Tak jak se to nastavuje, jak se to dělá, jak jsme to udělali my. Třeba by nám někdo poradil, že má lepší řešení. Všichni v chatu děkuji za skvělou přednášku a přeji hodně štěstí. Já taky děkuji a přeju hodně štěstí a úspěchů. Děkuji. A nám se tady pomalu připojuje další přednášící, pan Rozbořil, který začne za 15 minut o LoRaWAN. Tak jo, děkuji všem za pozornost a omlouvám se za zdržení na začátku. Děkuji, mějte se hezky zbytek.